Vítejte u Primacy, dalšího silného přírůstku do řady stále menších stolních tiskáren plastových karet. Tiskárna Primacy je navržena tak, aby umožňovala jednostranný i oboustranný tisk a vyniká jako nejrychlejší a nejvýkonnější tiskárna ve své kategorii a přitom cenově dostupná. Díky široké podpoře kódovacích technologií zvládá cokoliv, od základních až k náročným požadavkům na personalizaci karet. V kombinaci s originálním spotřebním materiálem představuje tiskárna Evolis Primacy nový standard v tisku identifikačních karet. Vložení pásky nebylo nikdy jednodušší, prostě se umístí do tiskárny a ta ji automaticky rozpozná. Primacy umožňuje vkládání karet za běhu, díky sestavě podavače a výstupního zásobníku. Oba mají kapacitu 100 karet a nachází se na přední straně tiskárny. Jsou snadno přístupné a lze je monitorovat pouhým pohledem. Primacy je vybavena porty pro Ethernet a USB a podporuje prostředí Windows, Mac a Linux. Pomocí softwaru Primacy Premium Suite komunikuje s uživateli na svých obrazovkách a podpora uživatelů pak může být dostupná online 24 hodin, 7 dní v týdnu. Tiskárna je dodávána se softwarovým řešením, které pomáhá uživatelům navrhovat vlastní vzhled karet. Primacy je ekologická tiskárna s velmi nízkou spotřebou energie, o čemž svědčí označení Energy Star a také design navržený v souladu s evropskými standardy ERP. Tiskárna je vhodná do jakéhokoliv kancelářského prostředí, protože pracuje s velmi nízkou hladinou hluku. Design Primacy vychází z odborných znalostí a zaručuje standardy kvality. Každý stroj prochází jemným seřízením a přísným testováním. Získáváte od výrobce záruku na 3 roky, při kterých garantujeme spolehlivý provoz a perfektní výsledky. Primacy nabízí velmi zajímavé náklady na tisk a nepochybně nejlepší poměr cena-kvalita. Pokud jde o okamžitou tvorbu velmi kvalitních karet, Primacy je prostě dokonalá tiskárna.